Dobrý den, mé jméno je Tereza Šímová a vítám vás u úvodního videa o citačním manažeru Mendeley. Společně si ukážeme, co to Mendeley je, jak vytvořit účet u Mendeley, jaké nástroje Mendeley nabízí a také jak propojit Microsoft Word s Mendeley. Mendeley je volně dostupný citační manažer, sociální síť a kolaborativní databáze publikací v jednom. Umožňuje vyhledávat, číst, ukládat, třídit a citovat vědecké publikace, a to včetně poznámkování a ukládání PDF souborů. Mendeley je k dispozici jako desktopová aplikace, webová platforma a dokonce i jako aplikace pro mobilní zařízení. Mendeley funguje tak, že po stáhnutí článku například do desktopové aplikace automaticky nahraje článek do cloudového úložiště. Proto máte ke svým článkům přístup odkudkoliv a kdykoliv se vám zachce. Pokud se chcete stát uživatelem Mendeley, je potřeba se přihlásit na webových stránkách Mendeley. Pod videem najdete link na tuto webovou stránku. Pokud chcete mít účet zadarmo, je potřeba se přihlásit přes institucionální přihlášení naší univerzity. Proto, abyste mohli použít institucionální přihlášení, musíte nejprve najít Českou zemědělskou univerzitu. Poté se musíte přihlásit pomocí přihlašovacích údajů, které používáte do informačního systému České zemědělské univerzity. Zde už vidíte náhled do webového prostředí Mendeley. Jak vidíte, je zde spousta nástrojů, které můžete využívat. My se teď zaměříme na to, jakým způsobem se dá využívat knihovna Mendeley. Pro vstup do knihovny Mendeley klikněte v pravé horní části na Library. Nyní se nacházíme v knihovně nebo databázi Mendeley. Jak vidíte, já zde už mám nahranou řadu článků a jiných informačních zdrojů, protože už Mendeley používám nějaký ten pátek. Vy pravděpodobně po prvním přihlášení budete mít tuto knihovnu naprosto prázdnou a bude jen na vás, jakým způsobem si ji naplníte. Knihovna má spousta nástrojů, které si postupně budeme představovat při práci s desktopovou aplikací. Pro využití všech nástrojů, které Mendeley nabízí, je nutné si stáhnout desktopovou verzi Mendeley. Po tom, co máte stáhnutou desktopovou verzi Mendeley, budete moct využívat plugin do Microsoft Wordu, který vám propojí citační databázy právě s Wordem, a také můžete si stáhnout webový importér, který vám propojí váš webový prohlížeč s Mendeley. Poté, co si stáhnete citační manažer Mendeley, je potřeba, abyste se znova do něj zaregistrovali e-mailem a heslem, který jste uvedli při registraci v Mendeley. Tím se vám propojí webová platforma s tou platformou desktopovou. Po spuštění desktopové aplikace Mendeley se vám ukáže malá nápověda, kterou si buď můžete pročíst, anebo ji můžete přeskočit. Jako první si ukážeme přidávání článků nebo jiných informačních zdrojů do Mendeley. Jedním ze způsobů, jak vložit nějaký článek do Mendeley, je to, že kliknete na šipičku Add a přidáte soubor z úložiště ve vašem počítači a přidáte takto soubor do databáze Mendeley. Pokud máte připravenou třeba celou složku článku, můžete přidat celou složku článku. Po případě můžete použít i klasické drag and drop a vložit články velice jednoduše pomocí drag and drop do Mendeley. Pokud chcete vložit nějaký záznam manuálně, využijte tuto poslední možnost, kde si vyberete, o jaký typ informačního zdroje se jedná, se jedná třeba o knihu. A zde již doplníte veškeré údaje, které vám Mendeley nabízí a které znáte. Pokud znáte například u článků identifikátor DOA,
Můžete zde pouze napsat číslo DOA a kliknout na tuto lupičku a ta lupička vám dohledá automaticky veškeré informace, které jsou dostupné o tom článku a vyplní za vás veškeré potřebné údaje. Takovýmto způsobem můžete vkládat do Mendeley neomezené množství článků. Abyste měli větší pořádek ve svých dokumentech, můžete si také vytvářet různé složky. Jak vidíte, tak já tady už mám nějaké složky připravené, mám v nich vlastně jednotlivé články, které se podle témat vztahují právě k té dané složce. Pokud byste chtěli, tak tady v dolní části si můžete filtrovat jednotlivé články, například podle jména autorů, podle tagů, podle štítků, které tam přidáte k jednotlivým článkům. A takovýmto podobným způsobem si můžete vytvořit vlastně pohodlně přehlednou databázi svých článků. Mendeley vyniká svojí výbornými nástroji pro práci s PDF dokumentami. Jak vidíte, já jsem si teď tady otevřela nějaký článek, který můžu teď nějakým způsobem přečíst. Mohu využít spousta nástrojů, které mi Mendeley nabízí, jako je například zvýrazňování některých pasáží. Můžu také přidat komentář nebo poznámku k jednotlivým větám a myšlenkám. A takovýmhle jednoduchým způsobem si můžu projít celý článek a zajistit si vlastně tak, abych to podstatné z toho článku zjistila si a poznamenala si a potom to jednoduše našla. Když potom vlastně si tady dojdete do informací, do poznámek o článku, tak tady vidíte, že jsem si tady vytvořila vlastně z toho článku tuto poznámku, plus tady si můžete vlastně vytvořit nějakou všeobecnou poznámku z celého toho článku, nějaké shrnutí, nějakou anotaci toho článku. Zároveň tady v těch detailech si můžete najít vlastně veškeré informace, které o článku víme. Můžeme si najít ten název toho článku, autora, časopis, ve kterém byl článek publikován. Tady abstrakt, jsou tady klíčová slova. Můžete si tady přidat ty štítky, o kterých jsem mluvila před chvilkou. A můžete si tady také najít vlastně, kde je uložen třeba plný text tohoto článku. Takovýmto způsobem můžete pracovat s PDF dokumenty. Další ještě nástrojem, který se nezmínila, je vyhledávání jak v rámci dokumentu. Kdybych si chtěla třeba najít metaanalýza v rámci tohoto článku, tak vidíte, že slovo metaanalýza je tady 83krát. S tím, že můžu vlastně to moje vyhledávání rozšířit i na ostatní články. Vlastně stačí, když to vyhledávání takhle projedu celým Mendelejem a vidíte, že vlastně tady se mi našla řada článků, ve kterém se to slovo objevuje. Takovýmhle způsobem tedy pracuje vyhledávání v Mendeley. Další skvělou funkcí, kterou Mendeley má, je vyhledávání příbuzných nebo tematicky příbuzných podobných článků. Toho dosáhneme tak, že si vybereme libovolný článek, pravým tlačítkem na něj klikneme a dáme, aby nám to vyhledalo related documents, to znamená nějaké tematicky příbuzné dokumenty. Mendeley prohledá svoji databázi a vidíte, že mi tady vyjeli čtyři články, které by mohly být podobné tomu mému článku, který já jsem našla. Takovýmto způsobem si můžete ušetřit hledání v databázích. Posledním nástrojem, kterým bych vám ráda ukázala, je samotná databáze Mendeley, kde vlastně po zadání jakéhokoliv klíčového slova vám databáze Mendeley prohledá své vlastní zdroje a najde vám nějaké články, které se vztahují k dané problematice. Tuto databázi doporučuji používat pouze v případě, že už máte prohledané ostatní databáze a používáte ji pouze jako doprovodnou databázi. Nepoužívejte tuto Mendeley databázi jako svoji primární databázi, používejte ji pouze pro doplnění svých informací. Mendeley také nabízí doprovodné nástroje, jako je plugin do Wordu a plugin do prohlížeče. Kdybyste si chtěli stáhnout nějaký tento nástroj, tak stačí kliknout na Tools
A zde si můžete instalovat webový importér dokumentů Mendeley a nebo také plugin do Microsoft Word. Pokud si nainstalujete webový importér, znamená to, že se vám ve vašem prohlížeči objeví vedle kolonky označit oblíbenou položku, také kolonka na Mendeley. A když vlastně na ní kliknete, tak se vám automaticky daný článek z webové stránky nebo daná webová stránka propojí s Mendeley a budete mít uložen záznam o tomto informačním zdroji ve vašem desktopovém i jakémkoliv jiném rozhraní Mendeley. Dalším nástrojem je Microsoft Word plugin, který vám vlastně propojí Word s Mendeleym. Tím pádem můžete při psaní velice jednoduše vkládat odkazy a záznamy o jednotlivých informačních zdrojech přímo do Wordu. Takže kliknete na toto tlačítko a nainstalujete si plugin do Wordu. Pojďme se teď společně podívat, jak takový plugin funguje. Nyní už se nacházíme v Microsoft Word s tím, že už máme nainstalovaný plugin Mendeley. To, že máme nainstalovaný plugin Mendeley, si můžeme ověřit v záložce reference, kde se nám objeví takováto další kolonka, kde vlastně máme veškeré nástroje, které potřebujeme pro to, abychom mohli vkládat a zpravovat citace ve Wordu za pomocí toho rozšíření Mendeley. Pokud chceme vložit nějakou citaci do textu, tak pouze klikneme na místo, kam má být citace vložena a klikneme na Insert Citation a začneme psát jméno autora a tím se nám vlastně jednoduše objeví nabídka autorů a my si vybereme, kterého autora tam chceme vložit a jednoduchým kliknutím na OK vložíme požadovaného autora. Takovýmto způsobem můžeme vkládat celou řádku autorů. Pokud budeme chtít nějakým způsobem upravit odkaz, že tam třeba budeme chtít dodat číslo stránky, ze které daná citace pochází, nebo chceme třeba potlačit autora, tak abychom mohli napsat, jak je to tady napsáno dle handla, tak vložíme zase požadovanou knihu nebo požadovaný informační zdroj do textu a v tuhle chvíli my musíme kliknout na toho handla, na tu první referenci a doplníme tady číslo stránky, ze které citace pochází. A můžeme tady i potlačit toho autora, Suppress Author. Tím pádem se nám do textu vloží pouze datum nebo rok vydání publikace a strana, ze které je ta citace. Pokud bychom chtěli vložit více autorů najednou, tak zase začneme psát nějaké jméno jednoho autora a hned za to za středník píšeme jméno dalšího autora. Takovýmto způsobem vlastně tam můžeme vložit více autorů najednou. Vidíte, že automaticky se to rozdělilo středníkem a všechno je tak, jak má být. Potom, co máme napsanou celou práci, potom, co máme napsaný celý text, nám nezbývá nic jiného, než vložit bibliografii, což uděláme tak, že klikneme na Insert Bibliography. A už vidíme, že se nám tady automaticky vložily vlastně veškeré informační zdroje, které jsou použity v tom daném textu. Já teď používám citační styl ISO 690, který je takový nejpoužívanější na České zemědělské univerzitě. Pokud bych chtěla ten styl změnit, tak tady si mohu pouhým kliknutím vybrat a změní se mi ten styl na nějaký jiný styl. Takže takhle můžu mít třeba formu číselného odkazu, že tady potom mám za druhé, za prvé za a tak podobně. Takže takovýmto způsobem já si mohu tady vybrat, jaký styl citační chci používat. Pokud v nabídce citační styl není, tak si kliknu na možnost More Styles a tady už vlastně si vyberu buď z těch stylů, které již mám nainstalované, anebo kliknu na Get More Styles a tady začnu psát jméno toho mého stylu a vidíte, že už tady mám třeba ISO 690, si mohu vybrat, jakou citační normu bych chtěla používat. Tak to si ten styl stáhnu, nainstaluju si ho do Mendeley a poté ho můžu používat ve Wordu. Takto jednoduchá je práce s Mendeleym a jeho rozšířením do Wordu.